vlastně si svoji pomůcku didaktickou. Proč pak jste se přihlásili na tenhle kurz pro chůvič? Já jsem totiž ráno nemohla zamknout byt. No, přihlásila jsem se, protože si myslím, že by mě mohla práce s dětma bavit a chtěla jsem to vyzkoušet. Jsem moc ráda, že jsme zorganizovali úvodní setkání kurzu chůva, kde jsme se tady potkali opět znovu s milými lidmi a s lidmi, kteří mají zájem o to pracovat s dětmi, a těším se na to, že ta setkání budou příjemná, jako jsou vždycky.